Takže čaves lidi, já jsem Sinister San a vítám vás u takového mini tutoriálu, jenom minisérie tutoriálu na Endera 3. A v dnešním videu nebo tutoriálu se podíváme, jak správně zapojit skoro většinu Big 3 Tech SKR desek do těchto tiskáren a čeho se vyvarovat při tom zapojování. Je tam toho docela dost, takže jdeme na to. Teď se podíváme na zapojení tohle peklostroje, všechny tady ty dráty. Určitě to musí vypadat úplně strašně, ale vysvětlíme si úplně všechno. Předtím, než vám začnu cokoliv vysvětlovat ohledně tohle, ty desky a toho zapojení a toho všeho, bych rád zdůraznil, že veškerý zapojení děláte sami na sebe. A já za to samozřejmě nenesu žádnou zodpovědnost, když si něco odpálíte nebo blbě šáhnete někam nebo tak. Jo. To za prvý. Za druhý, vždycky mějte vypnutý zdroj a vypojený kabel z něj. Ať vás to nepropleská prostě. Takže to bylo k bezpečnosti. A teď se jdeme podívat na samotné zapojení té skoro většiny SKR Big 3 Tech desek, který jsou tady pro ty Endery k zakoupení. Tohle je přímo SKR 1.4. Ještě se dělá SKR 1.4 Turbo. To se liší jenom procesorem, který tam je jiný, trošku silnější, ale to nevadí. To zapojení je stejný. Takže si to vezmeme přímo od napájení. Je to ta svorka. To je napájení ze zdroje, jo. Takže tady zase píchne minus, plus ze zdroje a napájí to celou desku. Jo. To, co tam mám píchlýho dál v tom stálým plusu ze zdroje, je step down. Tady step down, měnič. Ten je na ventilátory. Ten se vždycky step down měnič, který napájí ty 12V ventilátory, protože ten zdroj je 24V, takže ty ventilátory na to píchnou nejdou, jo, bez toho step downu. Tak ten se vždycky, upozorňuji ještě jednou, vždycky se napojuje na stálý plus zdroje. Jedno, jestli to píchnete na zdroj nebo tady na vstup desky, ale musí být vždycky mimo tu desku jako takovou. Viděl jsem spoustu zapojení, že to lidi dávali do těch fan ventilátorů, do těch fanů, těch portů a pak si tím odpalil desku. Má to jenom jediný důvod, proč se odpaluje deska, protože ten step down má na vstupu 50V kapacitátor, což je vlastně kondenzátor, a ono to té desce dá šlehu tomu MOSFETu, který řídí ty ventilátory a prostě ho spálí. Jo, takže to nikdy nedělejte, to je fakt jako velký průser a spálit si desku za nějaký 2000 nemá smysl tadyhle s tou destičkou za 200 páďo, jo, takže vždycky na stálý plus minus ten step down, vždycky. Půjdeme dál, tady je minus a plus, tady pozor, je to přehozený, jo, si to musel označit. Takže tady je plus a minus na výhřev bedu, na topný těleso bedu, to je vlastně vevnitř. Já to mám i s hot endem, to je hnedka tady. Je to menší, dneska ty vedle jsou hot end. A já to mám řešení tak, že mám externí mosfety, tyhle ty velký. Ty jsou bezpečnější, protože když se prodře kdekoliv kabel po cestě,
Začínám to jezdit furt sem, tam, toho samýho dent, který se prodře ten kabel a udělá to zkrat, tak nevyhoří ty mosfety tady na desce, ale schoří tenhle. A ten vemu a vyměním ho za jiný. Ten stojí 200, ten mosfet. A dneska stojí 2,5 nebo 2000 i s driverama. Jo. Takže ty mosfety jsou vlastně zapojený tady přes ten signální kabel sem do mosfetu a vlastně mají vstup 12,24 plus minus a výstup plus minus. Jo? To je taková ochrana proti tomu, aby vyhořela prostě ta deska, když už tam stane zkrát nebo schoří to. Uschoří to tělísko nebo ten bed, tak by neschořila i deska. No, to doporučuji koupit a zapojit. Jo. Spousta lidí to má koupený a ještě to furt nezapojila. Velice užitečná věc. Jo. Mám dva, mám na bed a na hotend. Jo. Takže jdeme dál. Další je tady konektor ventilátorů, což je fan 0 port. Na ten mám zapojený jenom ofuk výtisku, jo. To je jediný řízený ventilátor, jo. Ofuk výtisku. Ten je jediný řízený deskou, mosfetem, softwarově. Jo. Pak tady jsou drivery. A pod driverama to u SKR 1.1.4 má vypadat takhle. Že má být zapojený jenom tyhle ten jeden jumper na tý, když to spočítám, tak na té druhé pozici. To je vlastně UART mod, jo. A u těch driverů se ještě zastavím. Když máte TMC 2208, tak nic řešit nemusíte, prostě tam jenom dáte podle té polarizace, prostě černá k černý, červená na červenou. Ale když máte tady takhle TMC 2209 od BitTechu nebo od kohokoliv jiného, tak oni mají takzvaný sensorless, jo? Oni mají funkci, že nemusíte mít endstopy a to jsou tyhle ty dva piny, jo? Takže tenhle ten jeden pin se musí vzít na štípačky a ustříhnout ho, když chcete používat ty klasický endstopy, co jsou na enderu, tyhle ty cvakat. Protože když to neuděláte, tak to bude ignorovat ty endstopy tady ty a bude to furt tlačit dál. Jo. Takže to se tady musí ustřihnout. A pak to normálně funguje na endstopy. Samozřejmě nezapomenout na ty chladiče, ty jsou důležitý taky. Jo, takže černá na černou. Červená na červenou, zapíchnout, nezapomenout ty jumpery, jsme se ukazovali před chvilkou. A tady jsou pak napíchané kabely, ty Origo, co tam byly. X-ko, I-čko, Z-ko. Tady je druhý Z-kový motor, to je ten kabel barevný je druhý Z-kový motor a tady je extruder. Jo. Ta deska má výhodu v tom, že má dva výstupy na jeden driver, má dva výstupy na Z-ko. Některé desky nemají dva výstupy a musí se použít taková speciální propojka na to. Tady ta vlastně lepší SKR desky to mají, takže jsou prostě dva výstupy, protože počítají s tím, že máte větší tiskárny. Až máte větší tiskárny, potřebujete dva ty motory na to. Jeden motor, druhý motor na to Z-ko. Vlastně ten kabel je dost dlouhý, ale se nechtělo stříhat a pájet, takže jsem ho tam jenom takhle zabalil. Takže když se přesuneme ještě dál. Tady v rohu vzadu nic není. Ale tady. Tady máme endstop na X-ko, I-čko a prosím pěkně,
takže místo toho ZN stopu je píchlej Bell Touch. Tady u toho konektoru máme zkušenost, že někdy se musí prohodit ty kablíky, ten černý s tím bílým, aby to spínalo. To se prostě musí vyzkoušet, když si vyjede z S8 Z nahoru a pak si jíždí dolů, je vystrčený ten Bell Touch, tak ho musíte rukou aktivovat a když se zastaví, tak je to dobrý. Když se nezastaví a zapadne ta měřící tyčka, tak tenhle ten kablík musíte prohodit ty drátky, jo? Ten černý s tím bílým. Jakoby změnit polaritu. Od Bell Touche je tady ještě ten, není moc vidět, a ten je v servo. Jo? Já ho zkusím teď trošku, to tady dost nahňácený. A ten je zapojený tak, že tam je žlutá zprava, je tam žlutá, červená, modrá. Jo? Tohle to jsem musel předělat, protože když jsem se podíval na schéma Bell Touche se schéma desky, tak jsem zjistil, že je to špatně ten kabel, jo? Takže tady proto říkám ty barvy, jak jsou za sebou. Jo, ten kabel od Bell Touche musí být v servoportu. Do probe se nic nedává, protože to je vlastně ten ZN stop. To, že ten Bell Touche má dvě zapojení, buď to dáte do probe, a pak vám to neměří výšku Z-ka, jenom to měří body, a nebo to máte ZN stopu a měří to body i výšku. Já schvaluji jenom to, aby to bylo ZN stopu, ten Bell Touche, protože mám takhle udělaný ten firmware. Jo. Další věc je, tady je stálý plus. Tady máme stálý plus na relé. 5 V, to je myslím Z-kovej minus, ZN stop, to si povíme potom. Tady je signální předělaný port na servo, to si povíme taky potom, nějakým jináčím videu, to je složitější. A co jsem chtěl říct, takže tady jsou ještě, tady je termistor od Tady je zapojený termistor od hot endu a termistor od bedu. Jo? Tam je přímo napsaný, mám pocit, že tam přímo napsaný, jo, HT0 je, heater 0 je termistor od hot endu a TB je termistor bedu. Jo? Je to tam vidět, bomba. Další konektor je tady skrytej, a to je konektor od displeje. Ten musí být vždycky v EXP1. A na displeji tam vepředu musí být v EXP3. Jo, takhle to prostě je. Musí být v EXP3 na displeji a tady musí být EXP1. Spousta lidí si to zapojí, jak chce, a tady to hodí do XP2 a pak se díví, že jim to nefunguje, že jim nejde display. Musí být v XP1 a tam musí být XP3. Tam jsou ještě dva porty, XP1 a XP2. Spousta lidí to zpět do XP1. XP1 nefunguje. No, takže tady XP1 správný zapojení a tam je XP3 správný zapojení na tom display. S displejem se tady pojí ještě, když máte ten lepší, ten dotykový displej, tak se tady ještě pojí ten servisní komunikační port, který musí být zapojený těma drážkama. Já ho vypojím, až to bude vidět. A takhle ho vytáhnu. Těma drážkama směrem ven z té desky. Jo, protože on tam jde dát oboma směrama. No, takže těma drážkama, tady je to plochy na druhé straně. Tak těma drážkama musí být zapojený takhle do té desky. A ten reset, ten je to jenom přímo napsáno reset. Tak, nebo tam je napsáno reset, no to nevadí, to je reset pin.
A ten nechávám vypojený, protože mi to resetovalo v desku. No a tím jsme se dostali víceméně ke konci zapojení desky jako takový. No, nic víc tady zákeřního není. Je to celku jednoduchý. Já na to mám když tak ještě fotku. Na to zapojení té desky, takže to vám sem dám teď. A vlastně jsme si řekli víceméně úplně všechno. Řekli jsme si ty externí osvety, pošli jsme si celý zapojení desky, řekli jsme si o tom stepdownu, ten stepdown na ten fakt pozor, no, takže ten to fakt odpálí úplně 100%, ne? Že to zapojíte do těch fanportů. Ne? Navíc ten, jo, tady mám, ale mám ukážu. Tady mám ještě jeden, trošku zaprášený, ale to on. A můžeme vidět, že máme in. Jo, in plus minus, tady je minus plus. To je vstup a out. Minus plus, takže to je výstup. Jo. Takže tady vlastně na vstupu vidíme ten 50V koník a tady na výstupu jenom 35. To je problém, to je ten 50 problém. To prostě přepálí, no. Ale jak se tohle nastavuje? To se nastavuje to jednoduše, jo. Tady vlastně dáte ze zdroje minus plus a tady si to přepnete, tadyhle tím druhým tlačítkem si to přepnete do toho out modu. Když se vám ukáže 24, nebo kolik tam dáte tomu vstupu. A tadyhle tou součástkou, tady takový náš roubek, tak tím se otáčí. Jak se tím otáčí, tak se mění ta hodnota. No, takže vy si tady otáčením toho šroubku nastavíte 12 V a to budete mít tady na výstupu. Je to vlastně měnič, který je stejnosměrný. Je to měnič, který mám z vysokého 24 V na vstupu, udělá těch 12 nebo kolik chcete na výstup. Je to užitečný právě tady pro ty tiskárny a ventilátory a ty věci, ale dá se to zatížit pouze do 2 A, jo? Pak už to schoří. Takže tady doporučuji dát ten chladič, já ho tam mám, to vidět. A mít trošku větraný, no, protože to topí. Ale jinak je to velice dobrá věc a stojí to asi 150 Kč. To je velice dobrá věc. Já jsem na to vytiskl klapek, pěkná krabička a je to fakt super kus elektroniky. Protože když zapojíte dva 12V ventilátory jakoby do série, že budou 24V, tak to sice funguje, ale ty ventilátory se hrozně chvějou. Vlastní zkušenost. Jo. Ventilátory se hrozně chvějou. Teče tam strašný proud něma. A když se jeden jakoby nechtěně zastaví, nebo odejde, prostě zasekne se, tak ten druhý dostává čočku jako svin. Ještě když jsme jakoby u té desky toho zapojení, tak jsem zapomněl říct, že tyhle ty jiné desky nejdou do toho původního boxu Endera. Musí se vytisknout takovýhle nějaký řešení jiný. Já mám tady tu zadní desku líbil, tady tu zadní krabici líbila se mi z toho důvodu, že se to krásně schová dozadu za tu tiskárnu a je to funkční a dobrý. Ale chce to i jako myslet na chlazení, protože ty věci topí. A prostě potřebujete tady mít jeden ventilátor, který tam žene vzduch dovnitř a druhý ventilátor, který ten vzduch zase vysává ven, aby tam byl jakoby průvan, jo. Ten airflow, jak se říká, jo. A já jsem tady dal ještě jeden Sunon. Ten Sunon mi fouká na ty drivery, jo. Přímo jakoby plným fukem to fouká na ty drivery a ochlazuje to.
že všechny, protože si všimli, že jsem si dal i na ty čipy, na ty mosfety jsem si dal vlastně ty chladiče, aby se to chladilo co nejefektivněji, když je to zavřený v té desce, v té krabici. No, takže je potřeba to tam nějak poskládat, ty kabely, já to tady mám takový trošku humpolácký, se to nechtělo všechno zkracovat a napojovat a tak. Ale funguje to už přes 2 roky, takže je to v pořádku. Je to i dobře chlazený všechno, takže kdyby někdo měl zájem tady o tu krabici, kdyby si ji chtěl někdo vytisknout, můžu dát odkaz na stažení. A kdyby chtěl někdo odkaz na ty ostatní komponenty, ten step down, na ty mosfety a tady to všechno, tak mi napište do komentářů, spojíme se a můžeme to pořešit. Ale to zapojení jako takový není až taková, ne, takový, teda, taková tragédie. Já pak natočím ještě video speciálně o tom relátku tady. To je opravdu jako, to relátko je fakt, fakt jako mazec na zapojení a fakt mazec na vyladění firmwareu. A zase jako nějakým jiným videu trošku tady pomluvím. A to je pro tenhle tutoriál všechno. Pokud máte nějaké otázky, pište dolů komentáře, dejte like, sdílení, odběr kanálu a zvoneček. A to je pro tohle video už všechno. A jo, a nezapomeňte, ať to tiskne.